Čau lidi, tady to zkusím. Dobře. Zkusíme to. Jejda. Lidi, tady to je těžký hodně. Prosím, ani toho neznám, ale vím, jak se jmenuje. Lidi, jestli mi poladíte, co je tohleto za Pokémona, no tak já sám nevím. Ale zkuste to, co to je za Pokémona. Napište do komentáře nebo do něčeho, nevím. Jdeme ještě jednou, zase. Zase ho mám. Lidi, kočka. Na 7. Na 4. Jo, to je hezká kočka, to dám sem. Ne, dám ji sem. Jo, ta kočička byla hezká. Tu písničku znám. Toliko. Jo, ale musím dát na desítku. Nekecám. Dobrý pořad. Takže pálík bohleku. Spíš hot dog a tomu dám 8, protože to mám rád. Hamburger, tak to bude jasně na 3. Pizza na 4. Co to je, lidi? To ještě jsem neměl, tak já to dám na tohle. To je sushi. Sushi moc nemusím, tak já ho dám na 7. Toasták. No tak toho dám na 6 rovnou. Špagety taky moc nemusím na 9. A teď? Nudle. Tady to nemám rád. No to je jasný. Lidi, tady to zkusím.